Vážené kolegyně, vážení kolegové, rád bych vás jménem svým i jménem Svazu učitelů tance pozval na možná netradiční, ale o to zajímavější událost, kterou jsme pro vás připravili. Je to první online ples tanečních mistrů, který je v sobotu 24. dubna od 20 hodin. Bude příležitostí pro nás všechny znovu se setkat se svými žáky a ukázat, že jsme se i přes tyto stížené podmínky, že jsme se nevzdali, že vymýšlíme stále nové cesty. Každý z nás bude mít možnost se do tohoto večera zapojit, a to v rámci takzvaného salonku, kdy každá taneční škola bude mít k dispozici svůj vlastní virtuální salonek, kde se budete moci se svými žáky setkat, pohovořit se s nimi. Souběžně s tím poběží na hlavním sále program výuky prolínaný tanečními pasážemi. Zapojit se můžete i obrazem, nemusíte mít profesionální studio. Zde stačí pro přenos i počítač nebo notebook, případně telefon s kamerou. Připravili jsme pro vás v příloze tohoto mailu i dopis pro vaše žáky, který si snadno upravíte a který můžete rozeslat. Společnými silami tak můžeme vytvořit krásný večer, který bude vzpruhou v této době.